To dal. To jo, vole, ale když máš chuť, já jsem se úplně těšil na ledový pivo, ne? A ty tam dojdeš přijet takový, vole, jak kdybys to, vole, Číňanovi tam vytáhl z toho, vole, z dělníku. Ty vole, teď mám QR, to jsem nikdy neměl. A, to bylo pastisko. Ticho, No to... ticho. Já nemám někde trubičku. To je zóna kuchyně. Jsme šli na koně místo, jsme šli. Už by se pomalu asi měli být, protože to je daleko jak hovado. Ticho. Nevím. Počkej, já tady mám truhlu. Kde to je, piče? Udělám to a... Jak se mění materiál? No já to najdeš a Ečkem to changeš. Jsme si skočili, že? Dobře. Jo jo, výborný jo. Jste rádi? No je to... Super, přes celou mapu poběžíme. Na 2 minuty. Ne. No, 4. Přes celou, to je přes půlku jenom. Jenom pár hor. Přesně jak v PUBG, vole, jdem do zárek. Piče, to je dálka, vole, to je dálka. Pokud Ivoško, jak ti to mohlo napadnout tady toto? Jo jo jo. Na mě. Mám shield malej, jak bys chtěl. Jo, přede mnou, lama. Kde? Já to chci vidět, please. O, a co to dělá? To je drop? Jo, tak můžeš to otevřít, lásko. To lásko. Vidět. Píče, ty jsi to všechno pobral, jako? Počkej, to... já jsem měl dobrou zbraň, vole, fialovou, mi to někdo zbral. Jo, zbrá. To si ne, tak si vem. No. Chceš tady tu modrou pičovinu, toto pocajeme, ti dám toto. No, to si to. Já když tak mám, já mám jistotu, kdybys potřeboval, tak mám. Ne, dobrý, dobrý. Pojďme jít. Musíme jít. Rozbijem se nějakou stromy. No já jsem si vzal z té lamy dřevo. Tam mám. Let's go, let's go. Někdo tam je nahoře. Je po něm? Někdo ho dal? Já asi ne. Taky ne. Vlásenko? No. A nemá to kousnutý jenom. Tak to nechá, ať to nechá na ráno, ať to udělá ráno. Třeba tam něco se tam dělají vniž.
No, ať to nechá na ráno, a kdyby nic, tak to ti pak napíše, když tak já bych se na to podíval, ale to bude jenom nějaká blbost. Možná tam něco dělají, nebo je tam nějaká chyba. Ne, to je nezávislé, to už je úplně bokem. Tak pa. Ty pičusku vole, mě tady ten pičusek mě tady vyloutil barák. Kde jste? Já, za vama, těžce. Solto, venku potkáme je po mně. Já mám raketomet teďka, tak když to by to váš vyšil. Ok. Jo, mě nezabije, ne? Když se dá chatovat? Jo. Pojď ona, vole, pojď, joj. Ach. Dál. No já už taky. A žena? Skoro. Já to dám. Ta vole, ta si chodí inkognito, vole, ta si chodí sama, jak potřebuje. Počkáme, Aňu. Jo. Hej, koupí to PUBG. Co? Je oba dva nový počítač. To utáhne, vole. Kolik tam má ramek? 8? 4. To málo, ne? Třeba 16. Já právě taky. A už tak mi to kolikrát nestačí. Musím vypínat MetaTrader, abych... vypíneme plnou ramku. To tady ti bere 4 GB RAM. Fortnite ti bere 4 GB. Toto Chrome. Já mám puštěný Firefox, dvě okna a Fortnite, to je všecko. Tady mi tím já to mám zaplit celý DT komp, tak já tam mám pootevírané věci. No, virtuální plochu tady mám teďka a vzdálenou plochu tady mám otevřenou. Co můžeš odhlásit, ne? Co hraješ Fortnite? Jo, mám víc monitoru, tak když nehraju, tak to překlikávám. Kdy pojedem na mekáč? Dal bych si číza. My jsme tam měli ještě včera večer, no. Já jsem byl na snídaní, v sobotu ráno jsem tam byl na snídaní. Asi ne do 6 hodin. Ne, jsou dobrý, to se vždycky těší, jak mám noční, tak jak se najíme ráno. To je to pořádnou snídaní, nebo tak nějak se to jmenuje, ne? No. To s tím masem, ne? No a vajíčko míchaný a ještě ten, nějaký ten rovný. Pafino. No. Já jsem právě pak ještě vykoním, ne? Tak kámoš, to jsem vzal ještě toho krosánky a to. Nebo tady ty kafet, jo. Tam požvejkali, mě ukázala hříba, hříběnový. Moj. Ty vole. Ty vole. Kde je? Tady je. To za tebou. To je dobrá válka.
Řežba jak hovor, tady tohle.